Červený rybíz v Čechách, tradiční oblíbená plodina, třeba tady ve Zderazi na Chrudimsku, je jedno z posledních zemědělských družstev, kterého na pár hektarech ještě pěstuje, ale už s ním také končí. Nebudeme dál plochy rozšiřovat, naopak prostě ty plochy, co už dožívají, budeme likvidovat a dál teda už o rybízu nebudeme uvažovat. No. Důvod je jasný, za kilo rybízu nabízejí výkupny v posledních 3 letech kolem 4 korun. Náklady jsou ale 5 až 6 korun na kilogram. Čeští zemědělci tvrdí, v jiných státech se o tyto tradiční plodiny stará subvencemi stát. U nás tomu tak není. Oblíbené marmelády, ovšem už ne s českou recepturou, se k nám proto stále častěji dovážejí ze zahraničí. A to za ceny, kterým čeští výrobci nemohou konkurovat. Konkurence chce ovládnout naše odbytiště. Zahraniční výrobci sem tyto výrobky dovážejí v dumpingových cenách. A proto už někteří zemědělci rybíz ani nesklízejí. Takovéhle záběry jsou už ojedinělé. Člověku to nedá to nesklidit, prostě, když už to je takhle pěkně narostlý a tak, že jo. Za 5 let se tady v těch místech místo rybízu bude zřejmě pěstovat jiná, atraktivnější plodina.